Ahoj všichni, dneska bude praktickou, nebo prostě budeme na konci školy, teď máme akorát aplikaci, teď jdeme do No, takže my už jsme doma a já jsem v Lidlu si koupila ten Activia jogurt a nevím, jestli to je nějaká novinka, ale já to prostě ještě neměla a je to s ananasem a kokosem, takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Takže teď je nějakých 6:30, přímo, ne, 6:30. 6:47 a já si jdu dát tady jogurt, tady Activia, jdeme vyzkoušet, jdeme taste test. Já nevím, no. Možná, kdyby tam byl jenom ten ananas, tak by to bylo lepší. Hodně tam cítit ten ananas, máte tam vlastně i ty kousky toho ananasu. To jo, já mám tomu takových 8 až 8,5 z 10. Já to je teda asi všechno. Tak nezapomeňte dát like, odběr a to je vše. Tak ahoj!